Krásný dobrý večer, přátelé. Je tady neděle, je tady 21. hodina a stream s hostem a já vítám pana Ladislava Jakla. Dobrý večer. Dobrý večer. Jsem rád, že jste tady. Děkuji za pozvání. Jsem s váma dlouho nemluvil. Naposledy tady bylo to pivní extempore, jak jsem tady poprvé životě ochutnal pivo, jestli vzpomínáte. Do té doby jsem to ještě jednou byl. Ne. Já myslím, že ještě jednou jsem otravoval s pivem. Ale dneska mám pro vás já překvapení. Poprosím Lukáše, jestli by byl tak hodný a přinesl, co tady, pane Jakle, pro vás schraňuji už řadu týdnů, pozor. To nám přinesli tady různí naši návštěvníci, ještě ventilačku, Lukáše. Poznáte, znáte? Už tady máme nějakou dobu v lednici. Toto nám přivezl pán z Ameriky. To znám. A tohle... Tohle asi... Obrázek to má hezký, to uznáte. Obrázek to má hezký. Tak ochutnáte? Vlastně. A jakým pořadí? Dáte si se mnou. Tak možná bych zase líznul. Teď jste mě trošku, jako když jste tady... Lukáši, tak nám dej ještě prosím jednu skleničku. Když byly ty volby, tak jen tak jako centimetr mě nalejte. Já to zlomím jednou, to pivo. Začneme tímhletím, jo? Jo. To je tradiční ležák, tak... A je to americké? Nebo jaké americké? Jo, pan... tak takhle, jo. Američani... Dobrý. Moc ležák neumějí. Ty velký, jak si říkají teda, jako ležáci... Mladí ležáci, starý žebráci, a z těch obřích pivovarů, tak ty jako s tím naším ležákem mají velmi málo společného. Řeknu jako jedno prosté slovo, vyrábí se infuzí a několik dekokcí, to znamená, že se všechno dílo ohřívá najednou a že se vedle někde nepřevařuje, čili se dělá jenom na jeden rmut. Jako a jedna vlastnost, další je, že se slady doplňují různýma ještě nahráškama. Za další, že se nechává i hluboce prokvasit, protože Američana běžního takového píče provokuje, když tam je nějaká chuť. On chce, aby to dávalo. Jako. Takže chce to prokvasit až do mrtě, aby tam bylo co nejvíc alkoholu a co nejméně chuti a plnosti. A navíc se u toho používá metoda high gravity brewing, kdy se vaří na vyšší stupňovitost a pak se to rozředí normálně s prostě vodou. A taky se urychluje kvašení a tak dále. Takže... No dívám se, jak u toho má hezkou pěnu, vám řeknu. Takže, ale ležáky dělá i několik malých. Na zdraví vám všem. Několik malých pivovarů. Myslím, že to bylo v roce 2013, kdy jsem byl v Denveru na Great American Beer Festivalu a tam v kategorii, což byla jedna z 96 kategorií, a ta se jmenovala Bohemian Lager, tak vyhrálo pivo, který se jmenovalo Pivo. Tak, dobrý nápad. Prosás, mi to nepřijde moc hořký. Takový průměr. Oni nemají rádi, když je ty větší pivovary, když je to moc hořký. Oni vůbec nemají moc rádi. To je totiž tak. Někdo si myslí, že to je sranda vyrobit něco, co nemá chuť a nevoní. Ale třeba takovej Miller... Co to řeknete? Takovej Miller Light. To je taky slabonky pivo. Já myslím, že těch pět klidně může mít, ale prostě bude hloubit prokvašený. Cítím tam trošku takovou sladově obilnou, to asi jako nevadí. Myslím, že bych si to v létě klidně dal, ale zas bych to nepřeháněl. Tak děkujeme panu Lubomírovi za to nám tady. Ale já nevím, já možná, že jsem ho slyšel, ten název, no, Link, ale že bych ho pil, to si opravdu. No, abychom nezdržovali, pojďme ke spoustě zajímavým věcem, já vím, že to pivo taky, jako jo. Spacilánie. Mně to teda... Přijde divný, že to fakt nepění, že to je jak to, teda ještě takový detail. Pivo má pění, ne? Abych si přestal pěnu. No, ale jako různý pivní styly pění různě, některý dokonce nemusí, některý ani nemají, ale je fakt, že u ležáku se to předpokládá. Pěnu způsobuje takový ten plyn, co s ním všichni teď jako bojujou za cenu absolutního schudnutí a ožebračení.
ten kysličník uhličitý, sodovkový plyn, který vzniká při kvašení. Kvasinky, když žerou ten cukr, tak vypouštějí dvě věci. Obě jsou skvělý. Jedno je kysličník uhličitý, který způsobuje říz a pěnu. A to druhá je alkohol, to je taky bezva věc. A to dělají kvasinky. Tak tady asi se už... A jak to hodnotíte teda, toto pivo? To byste mu dal na stupnici 1 až 10, to je tak... No... Sedmička to bude, ne? Asi jo, asi bude. Ale jako je člověk musí vědět, co a v jakém kontextu pije. Pokud bych byl v nějaký velký pivnici v Americe, já jsem tam navštívil určitě 50-60 pivovarů různých multitapů a v klasický jako pivnici lidového typu jsem byl asi v jedný, teda jo. Hmm. Navšiml jste si v Americe, že oni, když roznáší pivo v hospodě, tak jim vůbec nevadí, že to nemá žádnou pěnu? To může být... Speciálně v Americe. To může být ze dvou důvodů. Buď to jsou... Jste dobře vypadal. Prostě piva, který tu pěnu už v podstatě nemají, protože... Jsou to piva vytlučený, nemají skoro žádný říz. A nebo jde o piva srchně kvašený, takzvaný ale, a u řady z nich, pokud se dělají v těch anglicky mluvících zemích, tak u nich se předpokládá jenom taková, pokud to nejsou český verze, Čechům by to moc nechutnalo, tak ty český verze se dělají jako trochu napěněný. Tak to má jenom takový pásek pěny a nemusí to znamenat nic špatného. Vy jste tu knížku o pivě, o pití, piva a tak napsal s paní Kovářovou. Ano, s paní senátorkou. S paní senátorkou. Udělalo vám radost, že se dostala do toho senátu? Pomáhal jste jí dobrou radou nebo něčím? Ta knížka pomohla v kampani? Navštívila všech 9 pivovarů, které má ve svém obvodu. Ano. Já nevím, jestli to vůbec můžu říct, abych ji nějak neublížil. Všechno, jo, pardon, abyste ji neublížil, tak to buďte opatrný. Takže v těch 9 pivovarech jsem s ní byl. No oni teda ji nešetří na sociálních sítích. Promiňte, dořeknu jenom, že to je žena, které nevadí sexuální obtěžování. Píšou moudří v vozovkách novináři. Protože jsou to hovada normální a neznají výrok v celé své celistvosti, ale protože cítí, že ta osoba bude nějak jako ne úplně zrovna skákat podle toho, jak oni budou pískat, tak na ní potřebují něco vytáhnout. Tak vytáhli její vyjádření, který opravdu, a není to vyjádření nový, řekla v tomhle smyslu mnohokrát už před lety, že zaprvé teda odsoudila celou tu kampaň mýtů, americkou, která bohužel se přestěhovala trochu i k nám. A za druhý takový ten hysterický boj se sexuálním obtěžováním a ten výrok zní zhruba, že sexuální obtěžování je přirozená věc, že kdyby jako neexistovalo, tak tady asi na tom světě nejsme. Ale dodala, a tady je většina citátů končí, ale dodala, že v různých kulturách, v různých dobách, v různých situacích některé typy toho obtěžování, takový to jú, hele, pojďte, ještě bajzna, nebo vy jste mi teda, máte krásný dekolt, nebo nějaký takovýhle, někdo zapíská, plácne přes zadek třeba. A že v různých kulturách jsou některé ty formy sexuálního obtěžování, nevím, jestli ten terminus technicus je vůbec správně, jsou považovaný za slušný, a některý za neslušný. Některý dokonce za tak neslušný, že dotyčený člověk jako riskuje, že mu dáma jednu střelí. Že? A je to všechno v pořádku. A u toho by to taky mělo skončit. Jenomže takový různý zdivočelí feministky a feministi, protože už taky jsou potrhlí. Jsou feministi, existují? Jsou takový potrhlí, protože oni chtějí být ty lepší z nás. Tak ty ne, že považují nějaký typy takového chování, který asi my bychom oba dva považovali za nemístný, nezdvořilý, neslušný.
člověk by jako zakroutil hlavou a tak dál a možná by dokonce i dotyčnímu řekl, že prostě je to hulvát. Ale to by těmhle těm nestačilo, oni chtějí některé typy takového obtěžování kriminalizovat. To znamená postihovat buď přestupkově, nějakou pokutou, nebo možná, že i nějakým podmíněným trestem nebo něco podobného, takovéhle iniciativy jsou. A proti tomu ona jako právnička a jako rodinná advokátka, která se specializuje právě na vztahy, partnerské vztahy, napsala o tom spousty knížek, tak říká, abychom to tady s tímhletím bojem nepřehnali. A že neslušnost jako je neslušná a jako nemáme ji ani chválit, a ani podporovat a jako máme právo nad ní zamručet, ale kriminalizovat, že ne. A oni jí dají do titulku, že prostě je to extremistka, protože podporuje sexuální obtěžování. Tak věda. No. Tak dneska skoro nemůžete nic říct, aby jako ty správní vykladači těch obsahů, aby nám neřekli přesně, jako, co si máme myslet a co máme odsoudit a koho máme ostrakizovat, šikanovat, izolovat. Protože i to dneska zaznělo v takový tý nejkrásnější naší vaší televizi, že to extremistky je třeba izolovat a odsoudit. No. No, vy jste, pane Jakle, novinář bývalý. Tak trošku, ne? Já bych řekl, že teda takhle jo, vystudoval jsem žurnalistiku, takže povoláním budu asi novinář a často píšu, takže budu asi taky praktikující, jestli to tak můžu. Váš kolega také je novinář, pan Etzler, dokonce napsal o paní Zvirtek Hamplové, to je ta, co vydala v Kroměříži, určitě znáte, že je kráva a takové jako nechutnosti. Já myslím, že to napsal mnohem zprostěji. No já jsem si říkal, vulgárněji, že to byl takový jemnější a trošku. Opravdu jsem to zaregistroval. A o paní Lipovské kdysi, že je čupka. Tak. Ano, a vidíte, stejná sorta lidí, která se rozhořčuje nad tím, že někdo řekne, neblbněte s tím sexuálním obtěžováním, tak když je to správný terč, který je odsouzení hodnej, tak je povoleno vše. No co si o tom myslíte? Jako to, je to ten člověk? Že to není ani tak jako na facku, ale možná i jako na ránu pěstí. Teda ale v každém případě, totiž takhle, lidi tohoto typu za to nemůžou, co říkají. Jsou nemocní. Nemocný člověk, zřejmě zpravodaj České televize, psychopat, jako, nemůže nevědět, co říká, to se na mě nezlobte. Já myslím, že to je psychopat a jako, myslím si, že k nemocným lidem máme být schovývaví. Spíš jde o to, že jsou ve veřejnosti výroky podobného typu běžně tolerovatelný, pokud odsuzujete toho správného, toho zlýho, ošklivého. A dostává se jim široký publicity. Takže ten člověk za to nemůže, ten je nemocný. Ale lumpové jsou ty, kteří tomu poskytují prostor, kteří tomu fandějí, kteří se nad tím pošťuchují, jak ty jo, to jako je dobrý, to, jako, to se mu povedlo. Jak ty volby dopadly, pane Jakle, vašima očima? Jak kdy, jak kde a jak který? Tak mám na mysli teď ty senátní, včera to skončilo. Vám nevadí, když si zapálím, ne? To rozhodně ne, to rozhodně ne. To už jsme brali. To už jsme brali, že jsem celoživotní nekuřák, který nesnáší kouření a jednu věc nesnáším mnohem víc než kouření. A to je boj proti kouření. Tak a já k tomu pustím takhle větráček a ne, to ani fakt to není nutný. Vůbec to není nutný. Myslím si, že já jako celoživotní nekuřák a který a fakt jsem jako nekouřil, tak jako párkrát do roka si vemu do ruky doutníka, který nešlukuju, až to neumím ani. Ale jako nikdy jsem nekouřil, nikdy jsem si nekupoval cigarety, nikdy jsem prostě nekouřil, nejsem ani žádný odnaučený, ani v mládí, ani v pubertě jsem ničemu takovému nepropadl.
A tak si myslím, že si můžu dovolit k tomu na toto téma něco říct. A myslím, že nikdo toho tolik za posledních 25 let nenapsal proti zákazům kouření. To je pravda. A neřekl, jako já dokonce jsem o tom mluvil v Senátě a na různých jiných forech, ale marně. Tak, teď ty senátní. A senátní volby. No, první a druhý kolo. První a druhý kolo. Když se před 26 lety ustavoval Senát a vedly se debaty o volebním zákoně, tak byla přijeta, dokonce i v ústavě to máme, podle mě správná myšlenka, že když už existují dvě komory parlamentu, tak jejich mandát se má odvozovat velmi rozdílným způsobem, jinak to nemá cenu. Čili jeden takhle a jeden takhle. Stalo se ale různýma úpravama, už na začátku a postupem času stále víc, že se přibližovali a teď se dokonce protínají. A to znamená, že ve volbách do poslanecké sněmovny máme několik většinových prvků, který kazejí ten čistý poměrný ten princip. A ve volbách do Senátu máme zase poměrný prvek, což je právě to druhé kolo. A v druhém kole zpravidla nejde často v mnoha obvodech, spíš dokonce ve většině obvodech, nejde ani o to, koho chci, to jde většinou v tom prvním kole, ale koho nechci. A dochází k různým podivným aliancím, kdy se spojují naprosto protichůdný směry a často zvolí někoho bezbarvýho, nenápadného, jenom aby se tam nedostal ten výrazný s jasnýma postojema a tak dále. Takže to druhé kolo je vlastně do značné míry likvidační a nepřeje lidem vyhraněným s výraznýma názorama. Proto taky v tom Senátu je to víceméně selanka a všichni tak nějak spolu tak hezky jako souhlasí a zajdou si spolu na kafíčko nebo na panáka a politická nějaká politický střet se tam zpravidla nevede. Většinou hlasují všechno tak nějak jako hladce, protože ten Senát, a ještě jedna věc, k tomu druhému kolu chodí tak strašně málo lidí, že to má jeden efekt. Chodí k němu hlavně lidi, kterým se tahle podoba Senátu líbí. A tím vlastně posilují tu jeho bezbarvost, tu jeho nefunkčnost v hlavní roli, býti protiváhou exekutivě a poslanecké sněmovně. Ale že se jim líbí, že to je takový vlastně takový přívěšek, skoro jako zbytečný, který si pak vymýšlí různý komise a různý nesmysly a děsně prožívá, hlavně když tam navrhujou prezidentovi vyznamenání a tím jako žijou a takovýma kravinama. Protože prostě tam jako skutečný politická konfrontace a vyváženost těch jednotlivých pilířů moci kvůli tomu neprobíhá. Volej tam lidi, kterým se tahle podoba Senátu líbí a k tomu druhému kolu často chodí lidi právě z toho negativního motivu, aby se tam nedostal ten jeden. Já nevím, jestli jsou tady pamětníci vaši u obrazovek nebo u monitoru. Když byly první volby do Senátu, tak se volilo do všech 81 obvodů, aby vůbec mohl ten Senát být ustaven. A udělalo se tak, že některé obvody, tam do nich se volilo na 2 roky, na 4, anebo na celých 6. A pak už se to doplňovalo postupně, jako teď po 2 letech, vždy třetina. A co se tehdy stalo? Ono se to stalo několik let dřív, při prvních svobodných volbách v Polsku v roce 89 do Senátu, že strana, která má třeba 38% preferencí, bere skoro všechno. Protože sice má 38, ale všude má nejvíc. A tak se stalo tehdy, že tehdy nejpopulárnější ODS v prvním kole měla 80 z 81. To
To tak bylo? Tehdy vystoupil předseda lidovců, který dneska z ODS se zbratřili. Tehdy to úplně asi nebyli bratři, a taky to byla trošku jiná ODS, že jo? A představil divákům takový pěkný koláčový graf a teď to modrý tsunami. A jeden takový malý, ten žlutý, takový ten z té pici, takový malý díleček. A říká, takhle to chcete, to přece není možný. A vlastně udělal takovou mobilizaci, aby v tom druhém kole jako se to trošku vyvážilo. A od té doby něco takového jako probíhá. Takže to se projevilo i v těch volbách. Co se v nich projevilo taky, je, že hlavně v tom prvním kole existuje takový terminus technicus mezi volby, který bývají třeba v polovině volebního období, tak zpravidla tam... Promiňte, to byl Pithart, ten lidovec, jo? Od ten je... Ne, Josef Lux. To byl Lux. Ano, předseda, tehdejší předseda lidovců. Jo, pardon, no. A maloval. Pithart byl lidovec nějakou chvíli, byl lidovec, on byl všechno. A všechno, čím byl, tím byl určitě rád. On začínal jako komunista, pak byl v občanské formě, pak myslím liberálně nějaká takováhle Ulinsbíra, pak byl zase třeba něco jiného. A myslím, že všechno dělá poctivě a upřímně. Celý život, každý straně. Tak já jsem vám skočil do řeči. No, tak melu taky furt dokola, že? A moc dlouho. A takže se projevilo hlavně v tom prvním kole, že lidi jako chtěli dát najevo nějaký vyvažovací efekt, že jako nějak to tu vládu trošku vyvážit. No ale pak přišlo druhý kolo a tam došlo k té velké takové koalici nebo mesalianci, že kdy lidi různých, absolutně často odlišných motivací, politických názorů, který dolezli k tomu druhému kolu, tak volili proti tomu nějakému případnímu favoritovi. Takže vláda dopadla určitě líp, než často v těch mezivolbách dopadají vlády. Se skupení STAN obhájilo jeden mandát ze šesti, no a pak tam je pár takových jako jednotlivostí, některý favoriti a dlouhodobí senátoři neobhájili. Dvě nesystémové dámy, které, jak jsem četl dnes odpoledne, že jsou nesystémové, tak to je dobře, že tam jsou. Nebo je to vlastně jedno? Já fakt přesně úplně nevím, jak kdo definuje ten systém. Jo. O tom celou dobu mluvíte. Jestli do toho systému, že oni budou říkat, hele, tohle to je systém, ten je vocať až pocať teda, jo. Já teda myslím, že ten systém, že se jmenuje parlamentní demokracie, jo. A to asi ani jedna z těch dám nechce popřít. A myslím si, že oni nejsou asi politicky jako z těch podobný orientace. Myslím si, že jedna bude víc doleva, jedna bude víc doprava z těch dvou, ale budou tím mainstreamem nenáviděný velmi, velmi podobně. A to nesystémový, to je v podstatě takový pokus o ostrakizaci, vyloučení, vymístění. Vy jako nepatříte vůbec do... Ne, že máte, že v rámci nějaké soustavy konglomerátů všelijakých názorů a společenské diskuse a volné soutěže politických a jiných názorů, tak vy si řeknete, ale vy jste... To je první krok někomu říct, že je mimosystémový, tak to znamená, že má být vyloučen. Že má být izolován. A i to jsem dneska čet a slyšel. Tak. Izolovat, vyloučit a neumožnit. Toto mluvit. Můžeme uzavřít tím, že to je dobře, že tam jsou.
No to určitě. A no, tak sice teda teď nevím, jestli paní doktorka Kovářová bude mít tolik času na pivo. A to jsme teda měli v plánu vydat další vydání té naší knížky. Ale fakt to nějak teda během té kampaně, kterou si teda ona velmi těžce odedřela, obchodila, byla v každé vesnici, v každý zapadlý hospodě, v každém krámku, ke každému stolu si sedla do poslední čtyřky, s každým štamgastem, do každého konzumu. Myslím si, že takhle nikdo kampaň nepojímá. Všichni ji podceňovali, protože ji neviděli v médiích, neviděli tisíce jejich plakátů, billboardů a tak dále. Ona mezi tím trpělivě chodila a tím pádem druhý vydání knížky teda asi hned tak nebude. Tak, abychom nezapomněli na naše diváky, tak Aleš Pospíšil píše: Xavere, proti Arazímovi měl stát muž vaší velikosti, takzvaně těžká váha, pak by byla šance. Panu Jaklovi chci doporučit pivovar Portaceli v Předklášteří. Portaceli v Předklášteří znám, ale nebyl jsem v tom pivovaře, protože když jsem byl v Předklášteří, tak ještě ten pivovar neexistoval, ale znám jeho produkty. A co jste dělal v Předklášteří? A je zíral na ten úžasný portál. Chráněný UNESCO. Kláštera. A nejenom to, ještě jsou tam některé jiné zajímavosti. Třeba co? Ale ten, třeba hospoda, která má kolem dokola náhon. To jsem ještě fakt neviděl. No, moji rodiče mají Předklášteří hospodu, proto se ptám, ale tu druhou, tu bez náhonu, tu lepší. Tak já si nepamatuju, která byla z nich lepší, ale na ten úchvatný portál zapomenout nelze. Ale fakt je zase, že já jako z Chebu, tak vím taky o jednom krásném portálu a ten tak slavný není, ale možná důležitý minimálně stejně. Ústecká bluesová sekce Zdraví Barda z Folimanka Blues. V srpnu jsem v New Orleans pil skvělý místní ležák, zřejmě evropský sládek. No vědám. Martin Kettner. Martine, děkuji. Martine, zdravím tě. Martin je opravdu výborný kytarista z Ústí. Párkrát jsme spolu i hráli a musím říct, že v New Orleans jsem nebyl a nevylučuju, že nějaký místní menší pivovary budou dělat dobře ležák. Ale myslím si, že pít v Americe ležák je docela škoda. Že Amerika je matkou světový pivní revoluce, toho fenoménu, který zrodil tisíce a desetitisíce nových, malých, drobných mikropivarů po celém světě. Nejdřív teda v Americe, pak teda všude možně, u nás 500 dneska. I po této hrozné krizi restrikční. A takže ten trh je fantasticky bohatý, fantasticky pestrej. A jako když pojedu, já nevím, do Libanonu, tak tam nebudu jíst jako rajskou svíčkovou nebo něco takového, ale zkusím si dát něco jejich. Počkejte, ale to stejně oni mají ve všech hospodách ten Budweiser takový. V těch velkých hospodách, kam já jsem při svých pivních cestách, jak jsem říkal před chvílí, v podstatě nikdy nezavítal. Tak. Julie Běhunková, jo, píše, je mi 74 let, tak to vás zdravím, Julie, ale to jsem netušila, že mě čeká ještě jedna normalizace. A asi očekává váš komentář. Paní Julie, to jako takováhle věta mě skoro dojímá. Jo. Já nevím, jestli to můžu říct, snad mi to Dana odpustí, ale já jsem byl dneska na obědě v hospodě teda s krásnými, je to jedna, myslím, z pěti restaurací v Praze, které jsou belgického ražení, belgický jídla i piva zajímavý. A byl jsem tam na obědě se svojí někdejší manželkou. Jan Zahradníček. Ten lidovec píše pan doktor, promiňte. A byl jsem tam dneska se svojí bývalou manželkou, s kterou, ale to je náhoda, protože jsme měli ten oběd stejně plánovaný, s kterou se dneska známe 40 let. A tak jsme tam spolu jako
jako veteránsky si řekli, jestli my nejsme už skoro rádi, že jsme takhle starý. Protože to, co se děje s naším světem a rychlost, jakou se to děje a s jakou se ztrácí osvědčený, starý, dobrý, vyzkoušený svět, který jsme znali ze západních filmů z 60. nebo 70. let. Ten svět v podstatě už neexistuje. Že byl zničený, rozbitý na kusy takovou tou progresivistickou vlnou. A aby se mohla povést progresivistická vlna a naše přeučení na ty správný moderní pokrokáře, tak něco z těch prvků té normalizace bohužel, jako my pamětníci, no tak my máme jednu výhodu, my jsme trošku trénovaný, jo. Takže my jsme zažili underground, zažili jsme jako prokličkovávat a hledat mezery v nějakým systému a tak dále, že to nás jako v tomhle nás to zvýhodňuje, ale zase nás mrzí, protože těch podob, jak některý lidi, kteří chtějí kolektivisticky ovládat svět, nic nového se nenaučí a nic nezapomenou. Ty metody, ty fráze, ty hesla jsou si tak podobný. Akorát, že ty, kteří to dneska vykřikují, moc netušejí, že to před jednou nebo dvěma generacemi dělal někdo úplně stejně. Já jsem tady na streamu před asi měsícem plácnul jeden takový termín, který se tady velmi ujal. A už nevím, o čem jsem mluvil, a říkal jsem, to bylo ještě za prvního totáče. A musím říct, že to tady velmi rezonuje, často to někdo píše. Tak Rob Bobošík píše, dnes party lidovkyně kydala hnůj na Hamplovou, přitom oni výhouby. Tak Rob Bobošík píše. No. Já tomu i rozumím, proč lidovkyně kydala. Je to důkaz, jak snadno se vyvolá nějaká mediální psychóza a jak se na někoho strašně snadno nalepí nějaká visačka. A spousty lidí, kteří jako nasávají ten mainstream, to, co se říká, co se přečte, a kteří vlastně nejdou po tom zdroji, nepřečtou si ten původní výrok, nezkoumají toho člověka, co má rád, čím žije, čeho se bojí, co miluje, co by chtěl dosáhnout. To je nezajímá. Je zajímá ta jedna věta z toho perexu, z toho titulku nějakého prasáckého novináře a berou to, že to tak jako je a že to je ten správný, obecně přijímaný většinový názor, tak to klidně řekne. Ona klidně může veřejně zostouzet osobu, kterou vůbec nezná, z který by neuměla ocitovat žádný její výrok, žádný její čin, nepovídala si s ní o životě, o rodině, o právu, ani, nevím, o demokracii, o svobodě, o běžných problémech nikdy. A přesto je schopná prostě jako přejmout nějaký odsudek, říká nějaký... A nechápu to, co jste říkal na začátku, že ji rozumíte. Rozumím, že je strašně snadný podlehnout té mediální masáži, pokud je člověk dostatečně konformní, dostatečně línej si najít, jak to ve skutečnosti je, a dostatečně snaživej patřit k té správné straně. Ono totiž patřit k té správné, té revoluční, pokrokové straně a vést se na té správné vlně, je to snadný. Jo. To vás hladí každý po srsti. Ale jako zastavit se a jít proti tomu, tak to znamená něco strpět, něco vydržet. A to se málo komu chce. A to je už vám o to vyprávět. Lidovecké dámě asi se nechtělo. Milda, 47, jsem z plzeňského kraje. Na Xera jsem den před volbami naváděl, ať Kovářovou nevolí.
že je to extrémistka proruská a tak dále. Jsem ještě den předvolen naváděl. Jo, tak ji ani nepogratuloval. Naxer, to je ten, co šel... Naxera je třeštický starosta a otevřuji tu druhou plechovku. No to jsem zrovna, co z toho poteče. Když takhle, tohle zrovna ten pivovar znám, asi neznám ten konkrétní výrobek. Tyhle ty šíleně malý na pivo. A to je hlavně nějak finsky, nebo to je něco, to je nějaký finský pivo, nebo něco takové? Já mám pocit, buď je estonský nebo finský. To je strašně malý. Je to hrozně malý. Tak třeba to poznáte podle Onehrál jsem dostal takovou pivní lupu a někde jsem jí ztratil. O, já jsem myslel, že to bude černý a ono je... A ono není. Hmm. Ale vám kousek nechám. Já už s tímto vystačím ale do konce... Je to 4,6, nic do konce života. A toto trošku pění. Když najete z výšky, ono to zapění víc, ale zase se ten kysličník uličitej z toho vytluče. Jedeme, jo. Moment, ještě s tím, ještě k tomu panu Naxerovi. Já to nevím, neznám jeho výroky, ale byl jsem předevčírem celý den v Plzni na Slovanech. Celé ty Slovany, které patří... V Plzni na Slovanech. V Plzni na Slovanech. Protože Slovany patří do toho obvodu, zbytek Plzně ne. A potom 3 připojené vesnice plzeňský. A jinak je to většinou venkov. Největší město je právě Přeštice přes 7000 obyvatel, kde je starostou, nevím, jestli ještě bude, pan Naxera za TOP 09. Tak musím říct, že to jsem teda fakt ještě neviděl. To bylo jako mediální pokrytí, jako když přijedu Rolling Stones někam do okresního města. Jo. Úplně všechno oblepený, jako volím na Xeru, volím na... Billboardy, na každý křižovatce billboard. Paní doktorka Kovářová tam neměla ani jeden billboard a nic takového. A já jsem rád, že prostě tahle ta silová, kdy za váma stojí všechny vládní strany, se svýma týmama a sekretariátama a penězma a tak dál, že to není všemocný a že někdy fakt větší roli se hraje jít vesnici po vesnici a jít za těma lidma, mít odvahu si s nima sednout, nechat si od nich vynadat, poslechnout si, co chtějí, co říkají, co si myslí, napít se s nima, neštítit se jich, chápat je, vnímat je. A ono to prostě jsem rád, že se může stát v nějakých případech, kdy to převáží na tu obrovskou silou toho plošného mediálního bombardování. Tak Jan Dvořák píše, proč nebylo u nás zavedeno, že vítězná strana bere všechno? Vždyť po 4 letech se stejně vymění. Debata, poměrný nebo většinový systém. To asi pán mluví o spíš poslanecký sněmovně, když říká po 4 letech a tak dále. Proč to nebylo zavedeno? Bylo spousta lidí, kteří bylo naprosto proti. Bylo tady několik stoupenců většinového systému. Ten většinový systém, hlavně ze začátku, když se zavádí, tak má své nevýhody. Prostě ten, kdo má třeba ve 2 obvodech má 40% podporu, tak má 2 poslance. Ale dohromady to dělá 1% z obyvatel. A pak je jiná strana, která má všude 25%, ale všude je 2. A nemá tam nikoho. Takže někomu by se to mohlo stát, že to je nespravedlivý. Je tam princip takzvané reprezentativnosti, to znamená, aby ty názory, jak jsou rozložené v populaci, aby se promítly do té poslanecké sněmovny. Tenhle ten názor zvítězil. Ale chci k tomu říct ještě jednu věc. Tyhle ty efekty, jako například v roce 89, jak jsem naznačil,
když se mohla Solidarita poprvé zúčastnit svobodných voleb v Polsku, tak tam do Senátu pobrali asi 99 senátorů ze 100 při asi 38% podpoře. Tak třeba v Británii, kde jsou jednomandátové volby, jednokolové, ale zaprvé tím, že tam je těch obvodů hodně, já nevím, 700 asi, že to tam funguje dlouho, tak oni se podle toho naučí chovat jak voliči, tak ty strany. A tím, že nasazou podle toho sociálního složení a podpory tam lepší, tam favority a tak dále, tak ku podivu ty výsledky nakonec ani moc neskreslují to reální rozložení názoru ve společnosti. A takže jako říkat si, proč se před 30 lety nerozhodlo jinak, to je fakt pozdě a dneska už tím nikdo nic neudělá. A hlavně, kdykoliv byly i jenom malý technický parametrický korektury ve volebním systému do poslanecké sněmovny, tak vystartoval ústavní soud a zabil to. Tak Jiřinka píše, posílá kilo. Pane Jakl, jak se v dnešní době cítíte? Jak vnímáte budoucnost? Jaký zvolíte recept, jak si uchovat pevnou vůli a hlavně zdravou mysl a sílu? Přežít vám, přeji vše nejlepší, píše Jiřka. Jiřko, děkuju pěkně, cítím se. Jak se cítím? Není mi jedno, co se děje se světem, není mi jedno, co čeká generaci mladší. Mýmu synovi bylo ve čtvrtek 30. A jako není mi to vůbec jedno. Na druhou stranu, já to řeknu férově a možná to nebude znít moc optimisticky, ale já myslím, že jako z krátkodobého hlediska, a teď myslím krátkodobého hlediska, to, kam dohlídneme my horizontem jako svých životů, tak je to špatný. Já myslím si, že to se ten běh se zvrátit asi nedá a nepodaří. A v čem je možný najít nějakou naději a nějaký smysl pro sebe a fungování, je, že si budeme tvořit kolem sebe a pěstovat a pečovat o ně ostrůvky takový, v kterých bude svět ještě v pořádku, v kterých budeme udržovat, že věci fungují, že fungují dobrý vztahy, přátelství, kde si nevymýšlíme moderní nesmysly s 80 pohlavíma a podobné věci a kde nebojujeme s podnebím a neporoučíme větru dešti a nebudeme chtít zakazovat druhýmu, co říká. A když se naučíme tyhle ty malé ostrůvky kolem sebe budovat, ale říkám, o ně se musí někdo starat pořád, jako, jo, o nějaké ty malé svoje společenství, které každý má kolem sebe, tak v tom může být naděje, že tam se uchová nějaká jiskřička, z který někdo třeba jednou něco rozfouká zase. Karel. Moc veselé to nezní, já vím. Dobrý večer, ještě se vrátím. Říká se tomu dehonestace a funguje. Pak už se může kopat do takové osoby. Současná vláda je v tom mistr. Ano, no, prostě nálepkování, ale nejde jenom o dehonestaci, to je první krok. Dehonestace, že někoho zbavíte cti nebo v očích veřejnosti. Ale to nestačí. Je třeba ho umlčet, vyloučit, izolovat. Tam přesně až to míří. Jan Vendelin Hála nám posílá 50 liber. Hezky. Co kdybych na billboard dal text Sláva Ruské federaci a smrt všem ukrajinským okupantům? Ukázali byste panu Jaklovi stránku hřbitovau.cz? Jsem odpůrce války. Mám napsat stížnost panu Vystrčilovi Rakušanovi Blaškovi, co by se stalo? To já nevím, co by se stalo. Tak už jsme tady zažili, že některé názory, byť třeba trhlí na různé historické a
dějiny, někdo má názor na válku Saúdské Arábie proti Jemenu, která stála 100 000 životů a Saúdská Arábie má asi srovnatelný stejný vojenský rozpočet jako Rusko. Ale to se nějak nikdo moc neřeší, kolik lidí kde umírá po světě a kdo má na to jaký názor. Může mít i úplně blbej, úplně sestnej, ale my kráčíme směrem, že některé názory. Mně se strašně líbí takový ty obhájci, že je třeba zničit pluralitu, tak vystartou s jednou věcí. Ale nám nevadí názor jiný. Nám vadí lež. A lež není jiný názor. No, víte, to je klidně možný. A třeba možná přesně víte, co je lež. Vy, který tohle říkáte. Možná to víte. Ale já si myslím, že dokonce ani lež nesmí být vyloučena z normální komunikace. Protože nevíme, kdy se to vyloučování zastaví. A dám jeden takový příklad. Vzpomínáme si, my si teda nepamatujeme na protektorát, kdy se trestalo smrtí poslech třeba britského rozhlasu. Ale řeknu vám, viděli jste v nějakém filmu nebo četli jste v nějaký knize, že v Anglii bylo ve stejnou dobu pod trestem smrti zakázáno poslouchat německý rozhlas? Jasně. Jak to, že to těm, co jsou na té správné straně a co jako přijali pravidla svobody, demokracie, plurality a diskusy, že jim nevadí, že by se k ním mohla dostávat nacistická propaganda a žádný takový, a to samý za komunismu. My jsme rušili rušičkama vysílání Hlasu Ameriky Svobodné Evropy. Byly na bavorské hranici rušičky, který rušili signál československého rozhlasu a československé televize jako komunistické. No nebyly. A protože si říkali, ale jako my svým lidem věříme, no tak si poslechnou ty pitomosti, no tak ať si je poslechnou, ať si udělají nějaký názor. A jasně, že tam bylo spousty trhlejch lidí, kteří měli svý různý iluze o komunismu a tak dále. Někde docela i bodovali ve volbách v některých zemích výrazně. Ale nikoho nenapadlo v tehdejších ještě demokratických zemích Evropského západu, aby něco takového blokoval. A teď ano. Teď najednou prostě jako když teda je někdo ten ošklivý a je někdo ten zlej a lže, tak to nesmíme slyšet, protože by nám to asi strašně ublížilo, kdyby jsme to slyšeli. Yes. A protože lidi jsou úplně blbí, víte co, my to s váma myslíme dobře. A kdyby vy jste slyšeli takový ty ošklivý věci, ty lži, tak ono třeba by to z vás udělalo vrahy a nebo něco takového a my vás vlastně tím jako chráníme. Ale zajímavý v demokratických dobách, jako demokratický státy, tenhle ten problém neměli. Že to nikoho nenapadlo do teďka. Tady máte otevřenou tu stránku Hřbitov Out a on myslí tady nahoře ten nápis. No. Nebo ty dva nápisy myslí Vendelín. Sláva Ukrajině a smrt ruským okupantům, tady píše. No, tak. Provozovatel tady nějakého prostě s autama. Tak dobrá, tak ať jako lidi, kteří mají podobný názor, tak asi budou jeho služby využívat a kdo má jiný názor, tak nebude. Spíš si myslím, že tohle míchání biznisu a vypjatý propagandy většinou moc nefunguje. A ještě tady píše, že je odpůrce války. To já chci říct věc, která taky asi možná se leckomu nebude líbit a možná budete mít nějakou ošklivou citaci z toho dnešního pořadu. Ale myslím si, že má zaznít jedna věc. Víte, jak končí války?
Války končí čtyřmi způsoby. Neznám případ z dějin, že by skončil jinak. Buď kapitulací strany A, nebo kapitulací strany B, nebo zamrznutím konfliktu na desítky let, s tím, že ten konflikt pořád nějak doutná, občas něco přiletí na jednu stranu, na druhou stranu, neobchoduje se žádný mírový soužití a pořád je takový poloválečný stav, a nebo mírovou dohodou. A teď si řekneme férově, možná někdo si z nás strašně přeje, aby to dopadlo tak nebo tak, třeba tou kapitulací. Ale řekneme si, je to pravděpodobný, co to bude stát, kolik u toho umře lidí a jako jestli to je správná cesta. To, co teď říkám, jsem říkal už někdy v březnu. Myslím si, že cokoliv, co zastaví zabíjení, je správně. Cokoliv. A jestli někdo říká, že nebude jednat dokud, tak je to ta cesta k věčnímu konfliktu trvajícímu třeba 20 let, nebo 30, nebo 50. Je hodně míst na světě, kde jsou takovýhle zamrzlý konflikty, kde lidi umírají pořád, občas víc, občas míň, někdy se tam napětí zvýší, někdy sníží. Ale představa, myslíme, ten zlej a ošklivý přece musí kapitulovat. No to je fajn, tak si to někdo myslí. Ale znát cenu, jak je možný, za jakou je to možný dosáhnout a nebylo by možný stejného cíle dosáhnout nějakou formou dohody, o kterou se do téhle chvíle nikdo nepokusil. Čili já v tomhle smyslu jsem taky odpůrce války. Moje babička byla Ukrajinka, jmenovala se Alexandra Sobčak a já jsem nikdy nad Ukrajincema neohrnoval nos a nesnášel jsem to pohrdání Ukrajincema vždycky u nás. Takový to jsou ty nájemní vrazy a burani a smradlaví stavební dělníci a zemědělský dělníci a tak dále. Nikdy jsem tohle nezdílel. Nikdy. Ukáčka se říkal. A proto já nemám zapotřebí dneska s těma, co včera na ně plivali, tak dneska se balit do ukrajinský vlajky a křičet sláva Ukrajině. Včera ty lidi nevěděli ani, kde nějaká Ukrajina je. Neuměli vyjmenovat ani 5 měst. Netušili nic o zeměpise nebo o historii. A teď jako strašně. A mohli by se taky možná podívat po světě, kde se ještě různě jinde zabíjí a jako ještě na sebe vezmu další vlajku. A já nevím, co teď říct potom, co jste teď řekl. No? Tak přečtu otázku. Radši nic, tady z toho nemáte nějaký průšvih. Ne, tady se nemůže stát žádný, no, ačkoliv, ale nemůže stát. Milan Malý se ptá, dobrý večer, jaký máte názor na referendum na Ukrajině? Myslí zřejmě v těch provinciích, v kterých se teď konají, nebo konala ta referenda, které jsou samozřejmě, jak všichni víme, jako sfalšovaný a nedemokratický a neplatný a tak dále. Já nevím, za jakých podmínek tam ta referenda probíhají, ale vím, že území, na kterých se od 24. února bojuje, jsou vlastně až doteďka z 95% území osídlené ruskou menšinou. Takže se bojuje na území, kde bydlí etnický Rusové. Nevím, takže když my tam dodáme nějaké zbraně, tak ty střely nezůstanou někde ve vzduchu, ani netrefí nějakého zlýho Rusa doprostřed čela, ale padají na nějaké území, kde bydlí lidi, ale bydlí tam etnický Rusové, tak třeba to tak jako úplně nevadí asi. A kdyby někdo, nevím, jak ty referenda dopadají, neznáme jejich výsledky a ani jak jsou vedený, a měl bych za současných podmínek docela
pochybnosti o jejich standardní regulárnosti, to určitě. Tady máte výsledky. Ale možná, no vidíte, Záporožská byl 93, Chersonská 87, Luhanská 98 a Doněcká 99. Nevím, jak ty čísla a jak taky došlo k nějakým demografickým změnám, kdo tam tuď odešel a tak dál. Ale ať se někdo zkusí podívat, to si najde každý na internetu, jsou to veřejně přístupný data, jak vypadaly poslední prezidentské volby před rokem 2014, před převratem majdanským. Tak v těchto oblastech prezident Janukovič dostával tehdy za normálních standardních podmínek uznávaných celým světem podobné čísla. A jeho protikandidát Juščenko dostával podobné čísla na Lvovsku a západně od Kyjeva. Proč? Proč ty lidi takhle volili etnicky, když to byly politické volby? No, protože ta země skutečně zásadně heterogenní je. Její hranice vznikly velmi zvláštním způsobem, jak hranice s Polskem, hranice se Zakarpatskou Ukrajinou, hranice na Donbase i na Krymu a 8 milionů lidí se najednou ocitlo přes noc v jiném státě. A teď v každých voleb využívali k tomu, aby to dávali najevo, že se jim to nelíbí. Mimochodem právě proto je Ukrajina, a to teď nemyslím dobu od roku 2014, ale od roku 91, největší jako příběh neúspěchu vůbec ze všech transformačních zemí po ekonomické a jiné stránce. A ty lidi měli i ten důvod, že koukli za hranici a tam stejně mluvící lidi, kteří žili v té druhé zemi, tak měli dvakrát, třikrát větší platy, dvakrát, třikrát větší důchody a mohli si mluvit, jak chtěli. No tady jako jim někdo vyhrožoval, že nemůžou mluvit svojí rodnou řečí, a byli chudí. A taky z té země odešlo 10 milionů lidí dávno před tou válkou. Takže ta země byla v tomto smyslu rozdělená už dávno předtím, než ní nějaká referenda probíhala. Nemám k ním, k jejich výsledku a k jejich způsobu provedení žádnou velkou důvěru. Ale ty čísla se zas tak dramaticky od tehdejších prezidentských voleb fakt neliší. To byly 85%, 88%, někde 92% a takovýhle rozdíly. Petr Turecký nás zdraví, děkujeme za podporu, Petře. Krásnou neděli, zdravím všechny přátelé piva na vašem svobodném kanále, hlavně Xavera a hlavně pana Jakla. Pan Turecký vás zdraví. Pane Jakle, ještě mi... Děkuju panu Tureckýmu. Řekněte, sdílíte ten názor, že díky těm cenám energie a vůbec tomu, co se všechno děje teď, nás čekají těžké časy? Nebo je to takové, jak na Čechrané trošku a nic se dohromady nestalo? Já si vůbec nemyslím, že nás čekají těžké časy. Já myslím, že nás čeká katastrofální průser. S váma je to nervák, teda počkejte. Protože já si myslím, že ta daň za obrovský, fanatický, skoro náboženský dialog nepřipouštějící experiment s ekonomikou a energetikou, zvaný Green Deal, zvaný boj s globálním oteplováním, s takzvanýma změnama klimatu. Já přesně nevím, jak by mělo být dneska správně. Co je jako špatně dneska, jestli by mělo být stupeň víc nebo míň, jestli by mělo pršet víc nebo míň. A jak všichni strašně vědí, jak bude za 60 let a co všechno pro to máme udělat. Lhali nám neuvěřitelným způsobem. Že to je cesta k modernizaci, to říkal ještě náš pan současný premiér, když nastupoval před rokem do funkce. Že Green Deal to je hold hotová věc a že aspoň to bude příležitost k modernizaci. Prdlajs, je to příležitost k naprosto nebývalýmu, jako za naší generace, jako největšímu propadu
životní úrovně, kvality života, fungování státu v těch nejzákladnějších věcech, jaká to tady kdy byla. Jestli si někdo myslí, že to, že se zavírají doly, že se zatopují doly, že se vlastně maří možnost je kdykoliv znova otevřít, že se 30 let neinvestuje do těchto kapacit, protože se tak nějak říká, že jsou stejně na odpis, že někdo donutil změnu zásobovat teplárny, zakázal zásobovat teplárny teplovody z uhelných elektráren a donutil je přejít na plynový zdroje, který, jak teď vidíme, nejsou zrovna spolehlivý. A tohle to je, že by si snad někdo myslel, že to nebude nic stát, že nás to nebude nic stát, je to tak fanatická ekonomická a sociální sebevražda, likvidace normálního prosperujícího konce světa, jaká jako nebyla, že by někdo takhle rafinovaně postupnými kroky ničil sám sebe a střílel sám sebe, dostával nás do závislosti na dovozových zdrojích energie, když tady sedíme na skvělých zdrojích energie, z kterých jako bychom mohli žít, nevím ještě jak dlouho, tak to já myslím, že ten průšvih ještě nepřišel. Já myslím, že ten teprve přijde a bude souviset s tím, že já taky nechci přivolávat nic špatného, ale bude souviset s tím, že inflace je hnusná věc. Každý z nás přišel o 20% svých životních úspor za poslední rok. A nezdá se, že by se to mělo zastavit, takže budeme přicházet zase dál. Ale to není to nejhorší ještě. I když je to strašný. Ve skutečnosti určitou krátkou dobu ta inflace může mít efekt v tom, že lidi si řeknou, koupím to, když mi to zdraží. Takže vlastně podporujou ještě nějaké to fungování ekonomiky, aby se kola točily. Ale to můžou dělat jenom do té doby, než na to mají. Než mají vůbec nějaké rezervy. A pak začnou dramaticky šetřit lidi. A co znamená, když lidi dramaticky šetří? Nastane poptávková krize, taková, jaká byla ve 30. letech u nás, jaká byla několikrát jenom za posledních 100 let na světě. To znamená, lidi nebudou kupovat, obchody nebudou a služby nebudou objednávat a fabriky nebudou moci dodávat, budou propouštět a místo 750 000 daňových poplatníků tudy 750 000 žadatelů o sociální dávky a ten ekonomický propad se může dramaticky zhoršit a zhoršovat. A že by někdo teď přemýšlel o tom, že budeme suspendovat trh s emisními povolenkami, že budeme přehodnocovat těžební limity, že budeme přehodnocovat takovej nesmysl jako norma Euro 7 na spalovací motory, která naprosto vyřadí z trhu normální dostupný auta, jak řekl člen představenstva Škody Auto, takže se prostě přestanou vyrábět, protože by si je nikdo nekoupil s tou šílenou baterkou. A tyhle věci prostě musely se nějak projevit, projeví se a budou se projevovat. To není žádný zakolísání. To není zakolísání. To je průšvih na půl generace. Dobře, a on to ten Fiala neví? Nic v tomto smyslu nenasvědčuje, že by někdo řekl, tohle je příčina. Tohle tady musíme, i kdyby teď někdo řekl, v tomhle je příčina. Pojďme se vykašlat na boj s klimatem. Je to nesmysl od samého začátku. Je to fanatický náboženství, nějaký pomatený Gréty. Tak i tak bude se to mnoho let zhoršovat.
I kdyby se to teď se s tím absolutně skoncovalo, tak se to bude mnohem zhoršovat, protože prostě ty přirozené zdroje, levné zdroje, fungující zdroje jsou podinvestované, není možné je tak jen tak jako ze dne na den rozběhnout a jako zlepšení v tomhle ohledu by to přineslo až s obrovským zpožděním. Tohle si ještě všichni odskáčeme. Ať se a navíc vůbec, že by nějaká změna kurzu, když pan Timmermans řekl, že Green Deal je záruka demokracie a prosperity, tak jako člověk neví, jestli ještě fakt ten člověk nepotřebuje svěrací kazajku. Jo. Prostě to přece jako fakt. Můžete asi zřejmě říct jakoukoliv blbost, když bude správně pokrokově orientovaná a všichni řeknou, no takhle se to, a to je dnešní víra, to je dnešní náboženství, tak tomu zatleskáme a nemůže někdo říct, je to kravina, ne, to ví malý dítě každý, že ten král je nahý a že tohle to je pitomost. A nikdo to neřekne. Dobře, ale jak si to teda vysvětlujete? Znovu se ptám, ví toto, o čem se teď bavíme, co říkáte, třeba ví každý malý dítě, ví to ten Petr Fiala, dělá, že to nevidí, nebo věří slepě tomu, co? To já bych řekl, že něco ví, částečně věří a částečně ta konformita, prostě patřit k těm ostatním, k těm velkým, který to takhle chtějí, no prostě jako všichni chtějí, aby, že největší cíl tady vůbec na té planetě je, jaká bude teplota za 80 let. Jestli bude o 1,5 stupně větší, anebo o 1 stupně menší. A že to je to největší, čemu máme obětovat svý životy. A to je momentálně doktrína nejenom Evropské unie, to je jako, já nevím, možná nejbohatší, nebo jeden z nejbohatších států ve Spojených státech Kalifornie, tak ty už, tam už od loňska jsou v běžně výpadky elektřiny, kdy domácnosti jsou po tmě, kdy jim nefunguje klimatizace a další zařízení, kdy je zakázaný kropit trávníky, jako myslím, že za loňský rok opustilo Kalifornii asi 800 tisíc lidí. A ten paradox spočívá v tom, že utíkají tam, kde to ještě normálně funguje, do těch států, na Floridu, do Texasu a tak, jenomže svý názory si vezou sebou. Oni nevědí, že oni jsou tou příčinou. Že oni to takhle chtěli. Že oni to takhle prosadili. Oni si myslejí, že to chtěli hrozně dobře a že to někdo nějak špatně udělal a protože tam takhle jako chudnou a selhává supermoderní, superbohatý stát, selhává úplně v těch nejzákladnějších věcech. Podívejte, jaká nám přišla teď fotka. Chápete to, jo? Pán na nás kouká, dárce. Pan Lubomír, to tady zavřu. A píše SMS. On to má v ruce. On to má v ruce. Hezky. Ty dvě piva. A píše, co to přesně? Kotu, asi Finsko. Kotu, Finsko. Dobře jste nadělil, píše. Hezky. Ve Finsku jsem byl v jediném pivovaru v životě. To bylo v Lahti a bylo to v roce 2005. Jinak jsem jako po finských pivovarech necestoval. Tak Petr Štěpánek, vypadá to na poslední dotaz. Zdravím pánové, jaký má pan Jakl názor na referendum o vystoupení, píše z Eurohnoje. Děkuji, skvělý host. Víte, já si myslím, že všechny cesty, kterýma dá veřejnost najevo svůj nesouhlas se směřováním evropské integrace, unifikace a centralizace, jsou správný. Všechny, který jako probudějí nějakou jako motivaci něco s tím dělat a dát na jeho nějaký nesouhlas. Ale že bych si myslel, že cestou u nás je, že se vyvolá úspěšný referendum a dopadne jako v Británii, to já si nemyslím, že se na to má rezignovat, ale nemyslím si, že toto je nejnadějnější cesta. Já si myslím, že daleko nadějnější cesta, i když vypadá taky hodně fantasmagoricky,
je postupná výměna politických elit v jednotlivých členských státech. A tam z těch míst pak by, že by došlo k nějakému přehodnocení. Jestli teda, poslední otázka, jestli se blížíme ke konci, já musím říct, že jsem taky jako dneska, jako vždycky nepřišel s prázdnou. Fakt. Jo. Nevím, jestli teda stihneme něco otevřít. Tak jsem říkal, že jsem byl dneska... Jste byl v Bile. Jak jsem byl dneska... že jsem byl dneska v belgický, takže tohle je poslední pivo, který jsem dneska pil. A skoro bych doporučoval, abyste si ochutnal. No já pojedu autem, teď už neochutnám. Tak si ho vemte, skleničky nechám. Víte, jak to bylo minule? Je to trapistický pivo. Trapiste, to je nějaká církev, ne? Je to řád. Řád? Je to řád, který nedávno byl rozšířený počet, bylo jich 7 těch trapistických klášterů, který měli právo dělat trapistická piva. Asi před 8 lety to bylo rozšířené asi o dalších 5 nebo kolik 6. Tenhle ten je jeden nejznámější. Dělá se tam ještě jedno o trošku slavnější pivo než tohle, ale i tohle je fakt výborný. A bylo zrovna poslední, který jsem měl, tak jsem ho vzal to ještě. Moc krát děkuju. A jinak je to teda 9,5. 9,5? Tyjo, to je hodně. Voltu. Docela dost. Tak, taška z pravé krokodýlí kůže. Manérečky a jejich novinka, to přinesete paní domů, jo? To je strašně dobrý tohleto. A jabkový manérky, ale jablečný. Káva zrnková od Grand Café, to je náš partner. Jo, to si nasypete, to znáte. A pozor, pane Jakle, dneska vás paní pochválí. Pleteme si.cz. Připojili jsme se do té akce s vetrem proti Putinovi. No, tyjo. A tady se soutěží, jo, spleteme si CZ až do Vánoc skoro a lidé už pletou, dostali jsme vlnu, mrkněte na jejich web a někdo dostane krásnou cenu od XTV. A to je vaše. Podívejte, jakou jsem vybral barvu. Krásnou. Já moc děkuji, je to krásná barva. Rezavá, nebo... Je to krásný materiál. Jenom si říkám, jako jestli je to dost ekologický, jo? Jestli třeba ty ovečky neprdějí moc nebo něco takového, já nevím, no, ale je to krásný. Je to krásný, tak děkuji. Já jsem rád, že jste přišel. Těším se na příště, protože těch dotazů je tady spousta a já mám takový lepší pocit, když jednou za čas přijdete. Já říkáte jako rád přijdu, dobrý věci, rád tak přijdu. Já vám určitě... Když to bude diváky bavit, tak... No podívejte, to vám řeknu hned, protože... se na nás v této chvíli dívá 3474 lidí, tak to vám snad nepřijde málo. Docela velký sál. Představte si, 3000, to už je něco. Takže já vám děkuji za návštěvu, do konce roku se vám ozvu. Zvěte a zdravím všechny vaše úžasné diváky, jak aktivně píšou, já budu muset doma se na to kouknout a všechno si to přečíst. Jo, to jste tady. A... Tak určitě děkuji za pozvání. Díky. Děkuji vám, pane Jakle. Děkuji. Ladislav Jakl, přátelé. A já to říkám s hrdostí náš pravidelný host. To můžu už to říkat takhle? Jste pravidelně? No jo. Jste tady po třetí, myslím? Tady, ale já byl dokonce, no nejmím po třetí, nebo po čtvrtý a byl jsem dvakrát dokonce už na Smíchově. Už tam? No jo. Ještě když to bylo u mě doma? No super. Takže se těším na příště, přátelé, za pár minut na Rádiu Xaver. Premiéra dnešního pořadu, dnešního dílu Za stranu a za lidi s paní Xaver, jo, s paní Karol, promiňte, Xaver a Karol, tak si to poslechněte. Zítra paní Karol je na vás nažavená a já se těším samozřejmě v pátek, ve středu pan Holec, v neděli s hostem a do konce roku ještě s panem Jaklem. Díky za pozornost a poslední dvě slova zní takto. Dobrou noc. Dobrou noc, mějte se.